Čau, dneska si zase zahrajeme něco na platformě Gamy. Možná si pamatujete, že jsem před nějakou dobou už jedno video pro Gamy natáčel. Ajajaj, ty seš asi nejlepší, co? Tak už nejseš. No a v Gamy mě znova oslovili, jestli bych nemohl natočit další video, podívat se na jejich nový updaty, že mi připsali nějaký gemy na účet a měl bych to všechno vyzkoušet. Takže... No a ještě než začneme hrát první hru, tak bych vám chtěl říct, že Gamy je zdarma ke stažení jak na Android, tak na iOS. Odkaz jsem vám dal dolů do popisu videa, takže pokud se vám to bude líbit, neváhejte a stáhněte se Gamy. My jdeme hrát. Tady máme můj profil na Gamy, pokud mě ještě nefollowujete, můžete to udělat, jmenuji se tam normálně ment podtržítko, můžete mi tam dát follow. Na konci videa budu zase vytvářet nějakou společnou bitvu, takže doporučuji, abyste mi hodili tady na ten profil follow. Jedna z novinek, která byla přidaná do Gamy, jsou gems, což jsou tady ty diamanty, růžový diamanty, které se kupují za reální peníze. No a díky tomu se může kupovat Battle Energy, která slouží ke vstupu do bitev, ale můžeš za to kupovat i různý skiny, ability, menší čekací čas, anebo třeba to, že ve hře nebudeš mít vůbec žádný reklamy. No ale to si ukážeme za chvíli, hned jak si nějakou tu hru zapneme. Jdeme na to! Tak, tady to už vidíme. Jsme v Neon Blasteru 2, ve kterým máme tady to dělo, který střílí ty naše nepřátele, nebo respektive překážky, které na nás padají. No a když překlikneme, tak tady máme skiny. Některé skiny jsou pořád za levely, že tady třeba tenhle se nám odemkne, když dojdeme na level číslo 10. Tady ten už je za gemy, pak tady máme další za gemy, máme tady nějaký pro VIP membry, super speciální skin, no a tak dále a tak dále. Samozřejmě pořád budete velký frajeři, když dosáhnete maximálního levelu, ale některé věci jsou jenom za gemy. Takže pojďme, tady ten máme odemčený, ok, to je fajn, tenhle speciální skin máme odemčený, ale já bych si chtěl nějaký koupit a mně se líbí tenhle. Pojďme se ho koupit za 200 gemů, skin Entity. Má i takový růžový střely speciální, takže pojďme do boje, pojďme to vyzkoušet. Samozřejmě je to jenom skin, takže to není pay to win, pořád herní mechanika zůstane ve stejném principu a mezi tím, co jsem vám to říkal, tak jsem to pokazil. Extra life nechceme, ten se dá koupit za normální herní měnu, kterou tady získáváte, kterou buď můžete získat hraním, anebo právě výměnou za tady ty gems. Ale my nechceme hrát znovu, chceme jít poctivě to vyzkoušet. Na tady těch koulích s těma bodákama máme vždycky číslo a to znamená, že tolikrát je musíme trefit, než úplně zmizí. Což to dělá poměrně náročný ve chvíli, kdy vám tam naskáče fakt hodně věcí najednou, ale pro nás to není žádný problém. Dokončili jsme první level. Gratuluju, Honzo, dokončil si právě první level. To je wow, strašně těžký. A můžeme si zdvojit naší odměnu, která nás bude stát nějaký coiny. Ok, tak si ji zdvojíme. Myslím si, že za první level to možná ještě nebylo potřeba. Možná jsme se za to mohli odměnit až při nějakým dalším levelu, ale já chci do dalšího. Já chci do dalšího levelu. Teď už to bude těžší a těžší, ale to pro nás přece není žádný problém. Ještě jednou, chtěl jsem říct, že tohle pro nás přece není žádný problém. Máme tady extra life a koupíme si extra life. Máme 3700 coinů, můžeme si to dovolit. Pojďme na extra život, nevím, co je tady ta lítající věc, trochu mě to děsí a trochu začínám litovat toho, že jsem pokračoval. Jak mám tohle zvládnout? Ok, musíme to cíleně a efektivně ničit. Ten velký otazník nás může zabít, nebo to je pro nás něco dobrýho? Ne, získali jsme štít, aha, nice. Jsme získali štít a dokončili jsme level. Yes. Nádhera, nádhera, získali jsme další level. Někteří z vás si možná budou pamatovat, že jsem v minulém videu hrál hru, která se jmenuje Paint.io. Je to klasická EO hra, museli jsme zabarvit co největší plochu a tím vyhrát. Samozřejmě jsme museli bojovat i s protivníkama a tak dále a tak dále. Tahle hra se teď dá hrát i v týmech, což znamená, že možná to bude jednodušší, když to ukážeme, než abych vám to složitě vysvětloval. Když spustíme hru, tak si zase můžeme nastavit náš skin. Máme tady nakoupitelné věci, jako třeba XP boost, což by se nám by the way mohlo celkem hodit. Já teď takovou hodinu hrát budu, takže si koupíme XP boost za gems. No a koupíme si i nějaký super skin, protože když tady ty gems máme, když už jsem je dostal, tak bychom je měli nějakým způsobem využít. A máme tady
Něco, co se jmenuje Hamr a připomíná to Hamra. Proto se to tak možná jmenuje. OK, pojďme skoupit Hamra, aby jsme mohli rozbourat všechny ostatní protivníky. A za sebe si dáme nějaký pěkný trail. Trail si možná teď kupovat nebudu, necháme si ještě ty gemy do nějaký další hry, já teď budu spokojený s Hamrem. Jde o to, že máme jednu barvu jako tým, připojíme se na server a teď jsme třeba zelený a musíme zabírat co největší území. Vidíte, tenhle se mě třeba nezabil, protože jsme spolu v týmu a tady je žlutej, který ho teď já můžu takhle krásně zničit, no a my musíme zabrat co největší území. Úplně nahoře vidíme procenta, který má náš tým. Teď to je momentálně 21, nejsme první tým, ale jsme druhý. Ne, já jsem právě byl, tohle co byla amatérská chyba, naštěstí jsme respawnutý, má tady nějaký čas, že jo, který nám zbývá a my prostě musíme zvítězit. Momentálně to je hodně vyrovnaný, já tady ukrojím tomu týmu zase nějaký body. No a musíme opatrně, máme tady žlutý, který se nám sem dobývají a to se mi vůbec nelíbí. Pojďme lehoučce ukrajovat tak, aby jsme moc neriskovali, ale zároveň získávali. Právě jsme by the way získali tier 3, to je skvělý. A máme tady tohle žlutýho, kterýho my zničíme, to ne. A tebe taky zničíme. Jak to, že ses nezničil? A jak to, že on zničil mě? Co se právě teď stalo? Tohle ne, odveta. Pojďme. Tohle se nedopustím. Červený tým, by the way, se dostal do celkem slušného vedení. Že možná bychom neměli fajtovat se žlutým, ale měli bychom jít ukrajovat červeným. Protože žlutý tým je momentálně ten, který je poslední. A fialový je na tom ještě líp. Ajajaj, to se mi vůbec nelíbí. Dobrý, my jsme ho zničili, tohle zničíme taky. Jsou hodně agresivní. Jakože mega agresivní, to se mi vůbec nelíbí. My jim to teď musíme postupně krájet zase zpátky a získávat to, co nám patří. Máme tady dokonce někoho z Čech. Michale, sorry, právě jsem tě zbořil a ty nám to tady ničit nebudeš, určitě, v žádném případě. Máme tady double kill, dostali jsme náš tým zase zpátky do popředí, ale ne, červený toho využili a zabrali si podstatnou část mapy, což znamená, že červený využili toho, že my jsme byli v oslabení a vyhráli, nebo nevyhráli, ještě ne, to jim nemůžeme dopustit, ale pojďme zpátky, dobrý. Tohle nevím, jestli upřímně doženeme, červený jsou na tom až moc dobře a my tady fajtujeme s tím s žlutejma, což není vůbec dobrý, musíme červený, potřebujeme nějaký červený, kde jsou červený? My s nimi nemáme moc hranic, takže my červeným nemůžeme úplně moc ukrajovat, to by museli žlutý se trochu posnažit, ale červený získali víceméně celou levou třetinu a to je dost nebezpečný, to se mi absolutně nelíbí. Já tady dávám kill za killem, snažím se aspoň maličko sundávat, ale bohužel mě zabil někdo z fialových, který už jsou skoro úplně eliminovaný, ale červený získávají už 42%, oni budou za chvíli na půlce. Dobrá, pojďme aspoň ukrojit těm fialovým, který už brzo asi prohrajou, tady žlutý. No a já jdu pomalu, ale jistě sundávat červeným body, protože tohle mi jen tak nenechám. Bude to běh na dlouhou tráť, ale věřím, že jim to ne. Červený mě sundal, oni mají fakt velký území a teď podívejte se, kolik nám zabrali. Ne, my už se dostáváme pod 20%, pořád se tam snažíme držet, ale není to úplně optimální. Já snažím pomaličku, ale jistě získávat co největší území, tohle to bylo hodně riskantní, to musím přiznat. Tady ten týpeček se mi vůbec nelíbí, to vůbec neskoušej, absolutně. Tak, já se tady teď vezmu, samozřejmě, že červený, jasně, že červený, to jsou dobrý, jsou fakt dobrý. Mají 42%, já nechci být v týmu, který prohraje, to ne, to nemůžu dopustit, my už máme jenom 14%, oni nás zabrali takovým způsobem, to snad ne. Dobrý, tak pojďme prostě zabrat fialový, to jako nejde jinak. Fialový už na tom jsou špatně, já na tom jsem teď taky špatně a náš tým, na to, že žlutý vypadal, že fakt jako budou vypnutý, tak my jsme teď ty, co jsou na tom fakt asi jako nejhůř, to není vůbec dobrý. Žlutý je dohnali, žlutý to zvládli dohnat, což se jako divím, ale štěstí jim očividně přeje. Tady toho zničíme, tohle taky zničíme. Tady máme fakt už jako málo území, který prostě ztrácíme.
Ale Fialovi musí vypadnout před náma, my nebudeme poslední, my určitě nebudeme poslední. Hele týme, já se tady fakt snažím a přijde mi, že prostě nespolupracujete. My tady potřebujeme trochu podpory. Hele, tady to se mi jaký vůbec nelíbí. Ty tady nebudeš vůbec jezdit v naší trase. Ty tady taky nebudeš jezdit v naší trase. Já už teď dělám jenom nutnou obranu. Protože tady dávám kill za killem a tyhle týpeci se furt snaží nám zabírat náš prostor, který je fakt malej. Failoví už nemají skoro nic. Lehce uříznout. Pojďme, yes, vracíme to zpátky. Pojďme, týme. Tohle se nám nepodařilo. Musíme probojovat postupně. Ne, tohle nám nesebereš. Tohle nám v žádném případě nesebereš. Ani ty nám to nesebereš. Tohle, to snad nemyslíte vůbec vážně, hoši. Tohle vůbec neexistuje. Aha, tak on nám to vzal? Vůbec neexistuje. Yes, teď někdo zabral fakt velký území. OK, tohle se mu zničíme. Yes, teď jsme zabrali nádherný území. Vracíme se do hry. Tohle nenecháme jen tak. Červený versus žlutý. A my už jsme úplně poslední. Tohle není úplně dobrá situace, kterou bych vám chtěl ukázat. Oh, a tenhle ten si teď koupil nějakou speciální abilitu, díky který mohl zabrat větší místo. A my jsme si ji nekoupili. OK, na příští hru to budeme muset napravit a dostat se zpátky, protože tohle je bohužel asi prohra. Tohle už nezměníme. Naše modrý políčko se zmenšuje takovým způsobem, že už nemáme ani pořádný prostor na to se spavnout. Podívejte se na tu minimapu dole, podívejte se na ní. To je smutný, tohle je fakt smutný. A jenom jak vyjedeme do jejich, oni jsou jak supy a vyloženě se nás snaží odstranit. A daří se jim to, to se musí nechat. Ale yes, teď tam někdo zabral krásný území. Dokonce jsem teď někoho vypnul. Ne, ten mě vypne taky. Ajajaj, Polin. Někdo z Čech mě vypnul. Tohle je prohraný boj, se trochu obávám. Já bych byl hrozně rád, kdybychom na tom skončili líp jak Fialový, ale oni si tady s náma už vyloženě jenom hrajou a jezdí tady do kolečka a baví se na tom, jak my se tady trápíme na tomhle z tom malým kusu území, který prostě, někdo teď zabral fakt pěkný kousek. To je dobrý. Nice, já jsem zabral za 79. To je taky dobrý. Nevím, jestli budeme mít už víc jak Fialový, to bychom asi museli ukravat jim, ale ukravat Fialovým je extrémně těžký, protože mají malý prostor, což není dobrý. Ale pojďme jenom takhle pomaličku brát, jo. Lehoučce, no jasně, já mu teď pomůžu tady s tím, pomůžu tady s tím, teď tam někdo bere fakt velký prostor, my se dostáváme do hry, nevěřím tomuhle fakt nevěřím. OK, ty pryč, a pojď, teď velký kus, no jo, nádhera, šesteřin, tohle dotáhnem, oni mají 15%, se mi nelíbí, máme 13, nejdobrý, není to dobrý a bohužel... Bohužel jsme se dostali na poslední místo se 13%, ale zvládli jsme se udržet až nakonec, drželi jsme to, statečně jsme bojovali. Zkusíme si dát jinou hru a možná se k téhle ještě na konci vrátíme. Já bych si chtěl jít zahrát ještě hru, kterou jsem hrál už i minule, je to Moto FX 2. Tahle hra mě bavila, takže pojďme si jít zahrát. Můžeme si taky vybrat nějaký skin, protože bychom měli mít nějaký peníze, nějaký coiny. Tady ještě nemůžeme používat gems, ale je možný, že se to v budoucnu změní. Co ale můžeme, tak můžeme si za gems vyměnit tady ty peníze, což znamená, že třeba tady ta motorka, která nám přidá plus 75% skóre, z nás udělá fakt velký frajery, takže pojďme utratit naše G-coiny. Určitě zvládneme lepší skóre jak minule, tím jsem jistý. Tak jo. Wheelie, za to dostaneme bonus samozřejmě. Airtime, 600 bodů. Tak jo, pojďme. Backflip zvládnem. Easy. S tohle motorkou to je hodně jednoduchý, protože naše skóre je o dost rychlejší. Tady se dáme další backflip. Dokonce jsme dostali slow motion na backflip. Ano, děkuji. Hodně dramatický. Tak jo, a jdem, pokračujem. Benzín máme, s tím jsme zatím v pohodě, dostaneme zase nějaký další airtime, pořádně se rozjedem po zadním kole, hlavně se nepřevrátit. Tady to přeskočíme, ty bodáky, na ty nechceme určitě dopadnout. Tady přeskočit.
A jedem backflip, zvládnem, dobrý. Backflip krát jedna, mohli bychom si dát víckrát, tady třeba dáme dva. Yes. Zpomal, zpomal, proč bych chtěl zpomalit? Jo, aha. Když vám někdo řekne, ať zpomalíte, tak může mít občas pravdu. Jako třeba právě teď. Takže, co jsme získali? Jaký score jsme získali? Ještě 500 bodů a odemknul by se nám Tire Shield, který by možná vyřešil tenhle problém. No tak jo, tak tím pádem pojďme si dát ještě aspoň 500 bodů, ať si můžeme odemknout Tire Shield a získat tady tu věc. Za náma se nám ukazuje Ghost, který... To bylo schválně, já jsem si chtěl odemknout Tire Shield, takže pojďme si ho aktivovat. Takže Tire Shield, teď ho máme. Co to vlastně pro nás bude znamenat? Předpokládal bych, že nemůžeme jen tak prasknout naše pneumatiky. Můžeme to rovnou vyzkoušet a demonstrovat to tady na tom bodáku. Jo, teď už nemůžeme zničit pneumatiky. Tak jednoduše, můžeme, ale složitějíc. Já doufám, že vám to nebude vadit, vrátil bych se ještě k Paint.io Teams, protože to je hra, která mě dneska bavila asi ze všeho nejvíc. No a vytvořím tady battle, do kterého se můžete vy napojit a uvidíme, kdo vyhraje. Takže pojmenuju to jako Ment Paint.io Teams, pojďme to potvrdit a popisek bude Pome. Použil jsem na to Battle Energy, což není problém, protože když bychom jí měli málo, tak si ji tady za 5 gemů můžeme zase obnovit. Máme ji plnou, takže žádný problém. Vyrobil jsem Battle, v popisu budete mít odkaz, připojte se na něj a uvidíme, kdo vyhraje. Já se jdu ještě pustit jednou takovou týmovou hru a budu doufat, že můj tým teď neprohraje. Tak jo, do jakého týmu nás to vloží? Už se připojuju na server. A jsme ve žlutým týmu, který je momentálně druhý. Máme dobrý základ, máme dobrý základ. Sice jsme hned jako padli, ale to nám nevidí. Vlevo máme abilitu, takže se můžeme zkusit dát neviditelnými, aby jsme něco prošli. No a o ne, někdo získal fakt velký území modrý, ale to nevadí. Dáme si tady neviditelnost a uděláme tady fakt jako... velký políčko. Yes, teď jsme získali hodně. Teď jsme získali fakt moc. Teď nás nikdo... Chtěl jsem říct, že nás nikdo nevidí, ale on se nás bohužel všimnul, protože jsme se zrovna objevili. Ale teď si dáme fakt velký prostor. Nastavíme si dobře neviditelnost a bude to fungovat. Ještě nemůžu. Ještě tam máme pořád cooldown, ale to nevadí. Pojďme se tady ukrojit trochu červených. Oni použili štít, jako vážně. Tohle ne. Dáme si tady pěkný kill. A vrátíme si naše území, který nám patří. Uděláme si takovýhle krásný slice. Tady ho vypneme, tady ho taky... Toho jsme nestihli vypnout. To se mi vůbec nelíbí, ale my si teď můžeme dát neviditelnost. A zabrat jim fakt jako mega velký území. Oh, on tam zrovna jel! Tohle se mě hodně naštvalo. Ale... Jsme první. Jsme na tom dobře. Máme 40% celý týhle z té lokality. No a já tady jdu prát s červenejma, protože tohle jim nedarujem. Dobrý, tohle bylo fakt těsný. No bohužel mě zabil jeden z protivníků, který měl nastavenou neviditelnost. Možná se prostě musíme dávat větší pozor, ale teď se nastavíme neviditelnost, OK. A já tady takhle budu hezky zabírat. Takhle, po malých kouscích. To, co dělá přesně tenhle týpek a zabírá nám, jako tenhle Borman to dělá dobře, Borman to dělá moc dobře, on to zabírá po maličkých kousíčkách a tím si získává jako pěkný skóre. Takže my vlastně tady můžeme dělat taky tady tu mravenčí práci a postupně mu tady zabírat malý regiony. Budeme jim prostě lehce ukusovat z jeho území, dokud mě nezabije znova Borman, který je prostě neviditelný. No, pěkně tady nahoře, my když si tady dáme neviditelnost, a zaberem si tady nějaký pěkný území. Jasně, tady je zase Borman. No, nám teď končí neviditelnost. On si tady bere prostě malý území. Malý prostory a vychází mu to. Tak já budu dělat... Já mu to budu prostě kazit. Třeba teď jsem ho vypnul, což znamená, že teď můžu jít a můžu tady zabrat krásný kus jako místa. Jo? Třeba tady. Tady mu to zničíme. Teď jsem ho znova vypnul. On měl nějaký rychlej respawn, jeho kamarádi přispěchali na pomoc, ale to nevadí. Pořád se držíme na prvním místě. Sice nám klesají procenta, protože červeným to fakt jde,
ale nesmíme se nechat rozrušit. Ok, tady se mi to přestává líbit, hoši. Tady se mi to přestává líbit, vůbec se mi nelíbí, jak nám tady ukusujete náš prostor, což znamená, že já vám ho samozřejmě okousnu taky. Pokud mě někdo z vás nezabije. Děkuji pěkně. Ok, náš tým se lehce propadl. Fialoví momentálně začínají dominovat a červený nás dohnali a dokonce předehnali. Nevím teda na jak dlouho, vypadá to, že se očividně hodně snažíme, ale mezi tím, co my tady vedeme boj s červenejma, tak fialoví jdou jako šíleným způsobem, takže se k ním vlastně skoro nemůžeme ani dostat. Tohle je na modrých. Modrý, no tak. Modrý nás už taky předehnali, ok, to není vůbec dobrý, to není dobrá zpráva. Takže já tady zaberu prostor aspoň nějakým modrým, když už, tak ať si aspoň něco ukrojíme, protože náš tým se posunul na předposlední příčku. Jak vidíte, tahle hra je hodně o tom, i jakým způsobem proti sobě jednotlivý týmy bojujou, protože pak můžete mít takovou taktiku, že my tady bojujeme s červenýma, fialoví toho využili, no a prostě nás zničili. Normálně nás na férovku zničili, což není vůbec dobrý. Takže my teď musíme pomalu ukrajovat fialovej na ten modrej místo toho, aby byl s náma a pomohl nám, protože fialovej je prostě náš společný nepřítel, tak jde radši k nám. Není to dobrá taktika. Červený ty končej, ty jsou dobrý, jsou na tom hodně špatně. Tady máme modrýho, který čeká na svoji příležitost, to se mi vůbec nelíbí. Modrýho, který nám tady ukusuje maličký kousky, ale já mu to jen tak nedaruju. Tohle ne. Tak pojďme. No jo, tady někdo zabral fakt poctivej kus místa. A ne, ty určitě ne, to by to vezmu hned zpátky. Tohle ti nedaruju, určitě ne. Ještě tě tady sundám a teď si tady vezmu krásný území, který nám asi nedáš, ale to nevadí. O ne, teď nám vezme fakt velký, ne, zabraňte mu někdo. Dobrý, zabránil mu. Vracíme se aspoň na to druhé místo, s fialovejma vedeme tvrdý boj, který nevím, jestli ještě můžeme dokázat. To by se nám muselo podařit jako udělat fakt velký území. A to nevím, jestli se nám podaří, to fakt upřímně netuším. Martin mě tady hezky vypnul, díky Martine, posílám virtuální klíčenku. Tady to všechno jim postupně zaberem. Ale bohužel už nám to bylo úplně k ničemu. Fialový tým zvítězil, my jsme získali nový skill, což je dobrý, byli jsme na druhém místě, to není tak zlý. Ono, když to budete hrát hodně, tak se vám budou odemkat nový a nový skilly, což je strašně dobrý, protože třeba teď se mi odemknul skill teleport a to znamená, že když na něj kliknete, tak vás to posune o 10 políček dopředu, instantně, což vám může zachránit krk, můžete tím zabrat velký prostor, rychle se vrátit zpátky. Myslím si, že to je skvělá věc. Každopádně, tohle už bude z dnešního videa úplně všechno, pokud byste si chtěli stáhnout Gamy, můžete, dole v popisu bude odkaz. Je to jak na Android, tak na iOS, oba dva odkazy máte dole v popisu, přidejte se do battlu, přidejte si mě na Gamy, můžete mi tam hodit follow a to už je ode mě úplně všechno. Díky, že jste koukali a vidíme se zase příště, mějte se krásně, čau!